sociální síť Facebook, která propojuje stovky milionů lidí, je opravdovým fenoménem 21. století. Facebook můžete buď milovat, nenávidět, nebo vás může nechávat zcela lhostejným, ale jedno se mu upřít nedá. Zná ho téměř každý. Ovšem samotná historie a vznik Facebooku je pro drtivou většinu uživatelů velkou neznámou, což je jistě škoda, protože příčiny a události, které rozjezd Facebooku doprovázely, byly velmi dramatické. A právě historii těchto událostí popisuje kniha Miliardáři z Facebooku. Autorem knihy je známý americký spisovatel Ben Mezrich, jenž se proslavil několika bestsellery. Jedním z nich je například Bringing Down the House, příběh amerických studentů, kteří vymysleli systém, jak obehrát kasina v Las Vegas. Tento román byl také zfilmován a u nás uveden do kin pod názvem Okobere. V knize Miliardáři z Facebooku vytvořil Ben Mezrich energií nabitý příběh dvou společensky neobratných studentů, kteří se snažili zvýšit své šance u opačného pohlaví a proto stvořili Facebook. Hlavními hrdiny jsou studenti Harvardu Mark Zuckerberg a Eduardo Saverin, kteří sice vynikají v matematice, ale jinak jsou na škole plné uhlazených absolventů, elitních přípravek a dědiců velkých majetků opravdovými outsidery, o které studentky velký zájem nejeví. Eduardo se domníval, že jejich poukázkou na vyšší stupeň společenského žebříčku a tím i sexuální úspěchy bude vstup do jednoho z elitních univerzitních final clubů, elitních společenství panujících na špičce harvardské hierarchie. Zatímco Mark, počítačový génius, si našel přímější cestu k hvězdné popularitě. Jedné osamělé noci se naboural do univerzitního počítačového systému a vytvořil databázi pro hodnocení vzhledu všech studentek v kampusu. Sice málem dostal vyhazov ze školy, ale v té chvíli se zrodil rámec budoucího Facebooku. Dále následuje skutečné dobrodružství a jízda jako na horské dráze. Facebook se šíří americkými univerzitami jako virus a během jednoho roku jsou z Marka a Eduarda opravdové hvězdy. Rizikoví investoři, ženy, příliv peněz, zběsilý životní styl v kalifornském Silicon Valley, to vše spolu s odlišnými představami o budoucnosti Facebooku způsobilo ve vztahu obou hlavních hrdinů vznik nepatrných trhlinek, které jejich přátelství záhy roztrhaly na kusy. Vysokoškolská nevázanost, příznačná pro jejich spolupráci, padla za oběť dospělému světu peněz a právníků. Je velkou ironií osudu, že zatímco Facebook úspěšně spojuje lidi, právě jeho úspěch od sebe tyto dva nejlepší kamarády oddělil. Kniha Miliardáři z Facebooku tvoří neodolatelně čtivý příběh o ztracené nevinnosti a o neobyčejném vytvoření firmy, která způsobila revoluci ve způsobu, jak se mohou propojit stovky milionů lidí. Knihu Miliardáři z Facebooku můžete koupit na firemním e-shopu knižního vydavatelství Computer Press anebo ve všech dobrých knihkupectvích.